přátelé, blížící se kulatiny a já cítím přímý proud ze zdroje, zesílený. Prostě to se mnou pracuje a mám z toho radost a tak se s váma dělím. Povím vám příběh, který mi přišel dnes ráno při cvičení Pozdravu slunci. Nachýlí se jedna lidská duše ke druhé a šeptá: neboj se, já mám také strach. A přikloní se anděl strážný a šeptá: nebojte se, já strach nemám. Vím totiž, jak to s vámi dopadne. A to je dobré mít na paměti, že vyšší duchovní bytosti nás vidí, fandí nám a milují nás. A jevíme se jim krásní a úžasní, protože vidí naráz celý náš příběh i s dobrým koncem. A že to nevidíme my neznamená, že by nás veškerenstvo zbavilo té možnosti z nějakého sadismu či nepřejícnosti. To jen proto, přátelé, abychom se více snažili a v nejistotě tyhle své lidské příběhy naplno odžili. Rozumíte? Ono je to opravdu geniálně stvořeno, vymyšleno. A proto, ať je láska a život v naději beze strachu. Nejsme těla, za která se pokládáme. Jsme duše, jsme věčná vědomí, která mají nyní tu úžasnou a prazvláštní možnost obývat lidská těla. Obývat lidská těla. Podíval ses někdy na bratra či sestru v lidském rodě a řekl si mu: nenechám se zmást, nejsi tělo, nejsi ani mysl. Halo, halo, ťuk, ťuk, ťuk. Kdo doopravdy v tomhle domečku bydlí? Kdo doopravdy v tomhle domečku bydlí? Kdo jsi, nehledě na pohlaví, vzrůst, podobu a ošacení? Jsi duše dobrá, bolestná, štědrá, laskavá či agresivní? Milující či lakomá a skomírající? Halo, halo, dušičko, víš to o tom zázraku, že svou myšlenkou hýbeš tělem, nohama, prsty a že svou tvůrčí modlitbou za to můžeš poděkovat stvořiteli? Kdy jsi to naposledy udělal? Kdy jsi to vyslala vzhůru? A vůbec někdy? Tak je třeba se ptát, kdy jsme si vzpomenuli, že můžeme poděkovat přírodě, těm vyšším přírodním zákonům, které většina z nás cítí a vnímá a říkáme jim Bůh. A tak vás průběžně zdravím, přátelé. Dělím se. Tady přikládám pár fotografií ze včerejší podvečerní procházky po Letenských sadech. S Ivankou jsme chystali listopadovou gošárnu. Moc vás zveme. Bude 30. jubilejní. Užijeme si to. A pak bude chvíli pauza. A zase jiná práce. A pak přišla další inspirace. Úmluva mezi duší rodičů a dítěte. Myšlenky přednarozeninové. Přátelé, uvědomme si, kolik plytkých, bezobsažných a zcela mělkých myšlenek plní nástroj tak geniální, jako je naše vědomí, mysl, přítomný okamžik. A řeknu to ještě jednou, jak ve skutečnosti marnotratně utrácíme génia v sobě a nádobu vědomí plníme odpadky všedního dne, negativními emocemi, zbloudilými útržky myšlenek, prázdnotou a hloupostí a bezcenným logrem, sedlinou dne. A přitom zapomínáme, že naše vědomí a mysl jsou kompasem, směřujícím nás domů, vedoucím naspět
do boží otcovské náruče. Představte si polárního badatele, který zabloudil. Má myslet jen na hrůzy ledu a možnost umrznutí, nebo se soustředit vší duševní i fyzickou silou, aby udržel směr ke své polární stanici? Představme si dítě, které bylo obdarováno milujícím otcem úžasnou hračkou. Když ta se porouchá a hra se dítěti zkomplikuje, má se vztekat a třískat hračkou o stěnu nebo se odebrat k otci a poprosit o nápravu a vyřešení. Je lepší ta loď na moři, která si pamatuje a zná svůj cíl a směřuje k danému přístavu, anebo loď, která se zapomněla a bez cíle bloudí po širém moři? Takhle je to s námi lidmi, i těmi zdánlivě dospělými, protože z kosmického hlediska jsme ještě děti, z hlediska vyššího vývoje. A v porovnání s ostatními pokročilými civilizacemi a bytostmi ve vesmíru. Jenže ztratili jsme směr, narušili svůj nástroj života, svou hračku a už neumíme svou lidskou existenci správně používat ani chápat. A místo prosby k otci, modlitbě za pomoc a nápravu se vztekáme nebo hořkneme a malomyslníme a napadáme se navzájem. Vždyť my děti se máme přirozeně upínat k rodičům. A proto se máme upínat k Bohu. Kolikrát se s bratře, sestro v poslední době pomodlila, upnula vzhůru, vyslala prosbu či poděkování nahoru? Právě teď kolem narozenin to vnímám zesíleně. Všechno mi to víc dochází. Cítím to a prožívám to. Ale ne bolestně, spíše v obdivu a s úžasem, v lásce a v dojetí. Za ty roky jsem si kladl opakovaně jednu velkou otázku. Jaký to má všechno smysl? Co je smyslem života? A slyšel jsem tutéž otázku i od mnohých z vás. Pak jsem na to přišel. Smyslem života je život sám. Stačí ho žít nejlépe, jak dokážu, a s tušením morálky a pravdy. A netřeba životu dodávat další smysly a důvody, protože smyslem života je ho žít. Wow, bum, prásk, aha, to jen my lidé chceme ve svých hlavách dodávat smyslu smysl. Tohle, když vám dojde, přátelé, je to fakt velká rána, pecka, spadne vám tíha ze srdce a okovy bolavého myšlení tak nějak puknou, povolí a odpadnou. A raději dodám, že to vůbec neznamená, že se člověk hned napraví a naplno zbaví hříchu, osobnostní zátěže svých slabých míst a chyb vůči druhým i vůči sobě. To se naráz nestane. Ale už tušíš, že je to všechno jeden inteligentní a provázaný celek nesmrtelného, nekonečného a stále se proměňujícího a obnovujícího se života. A už líp chápeš svoje chyby a vidíš je a máš tak nástroj ke sebezlepšování. Je to dlouhý běh, někdy i plazivá chůze, ale světlo na horizontu už pak svítí a chápeme cíl a smysl. No a také vám povím ještě to nejdůležitější, na co jsem přišel ohledně našich rodičů. Asi skoro všichni jim mnohé vyčítáme a máme pádné důvody. Povím vám jednoduchou pravdu. Oni to neuměli lépe. Vždyť kolik chyb jsme my sami nadělali vůči svým dětem, i já vůči své dceři Celestýně, dnes dospělé a s krásnou funkční rodinou.
Jenže naši rodičové byli tehdy stejně mladí, stejně vyplašení, neskušení, ba až blbí, jako jsme teď my. Nebo jsme byli při početí, narození a výchově svých dětí. Naši rodiče byli vyděšení z nastalého okamžiku a v podstatě nepřipravení svými taktéž zmatenými rodiči, jako byla většina z nás, když se dostavilo otcovství či mateřství. A vím, že jsou výjimky a já vám gratuluju. Pán Bůh za ně zaplať. Máme tak většinou pocit, že naši rodiče měli být nějací všeznalí, univerzální mudrcové, geniální vychovatelé a pedagogové, kteří se mávnutím kouzelného proutku proměnili ze své nedokonalosti a tápání v dokonalé otce a matky, jakmile jsme přišli na svět, že měli umět vyřešit všechny problémy, chápat nás a vše moudře znát a řešit s laskavým porozuměním. Nebylo tomu tak. Byly tam scény, nespravedlnost, hysterie, ublížení. Jenže úplně stejně je to teď u nás samých. A teď ještě to podstatnější. Mnozí vyčítáme rodičům jejich svéráz, ba často i hrůzu a děs, kterým nás při výchově vystavili. Já to tak často měl. Je se mi dlouho zdály bolestné sny z dětství. Ještě nedávno vzpomínky a výčitky, protože jsem ne všechno dokázal odpustit. Konkrétní scény, hádky, nedorozumění, bolesti. Protože jsem měl velice svérázné dětství. Ale jednoho krásného dne mi došlo, už v plné dospělosti, že přece musela existovat úmluva mezi duší rodičů a duší blížícího se dítěte. A že možná umožnit příchod tak specifického stvoření, jako jsem byl já, vůbec nebyl lehký úkol. A možná ne každý se ho v meziinkarnačním bardu, řečeno s Tibeťany, chtěl chopit. Ne každá duše měla odvahu. A tak se toho našeho rodičovství museli ujmout dost svérázní lidé. Ti, kteří měli odvahu a neobyčejnost. A za to bychom jim měli být vděční. Řeknu to ještě jinak. V podstatě my jsme někteří takový dárečkové a svébytný oříškové, že to chtělo dost neobyčejné rodiče, aby se našeho příchodu ujali. Abychom vůbec mohli být vpuštěni sem. A ještě více natvrdo řečeno. Buďme rádi, že se někdo uvolil dovolit nám sem prolézt. Chápete? Tady teď, do člověka. A tak jim za to máme být vděční. Protože kdyby byli úplně normální, tak by se takhle pro nás nerozhodli. Kdyby byli normální a všední a podle průměru. A tak mi došlo, že se nemáme divit, že se pak v životě i při výchově projevovali zvláštně. Že nám mimo děk dávali čočku. Neuměli to jinak a proto nemohli jinak. Ale to nejdůležitější dokázali. Umožnili nám sem příchod do slzavého údolí a rajské zahrady zároveň. Jménem Matka Země. Pro tyhle naše úžasné lidské lekce a pochopení, aby naše věčné vědomí rostlo a dospívalo i v pozemské lekci. Tohle, když si uvědomíme, dostaví se překvapivé osvobození. Takže vlastně moje maminka Eva Chaudová měla obrovskou odvahu, že přivedla na svět toho Igora. A samozřejmě, že byla cáklá, zatížená spoustou vlastních traumat a podivností, pravděpodobně sahajících do minulých životů.
její specifická a přehnaná šetrnost, ne však lakomost, její nevyhazování předmětů, binec doma, že k nám nikdo ani nesměl, vyzdvihování syna do výšin génia a zároveň strhávání do bažin a výčitek a ušlapávání. Uf. Někdy říkám v legraci, že není div, že jsem částečně cáklý, ale to, že jsem částečně normální po téhle výchově. Wow, promiň, maminko, vím to moc dobře. Vděčím ti za všechno, co jsem a umím v tomhle životě. A jestli ne za všechno, tak opravdu za hodně z toho. A tati, tobě taky, i když se mě nevychovával, ale dal si mi geny, talent, velikost svého ducha, nezlomnost a jinakost. A já už to 60 let používám. A to si mám teď stěžovat? Že jsem měl takhle originální a vlastně těžko snesitelné rodiče? Vždyť to pro ně byl heroický úkol přivést syna Igora na matku zemi a dát mu tak šanci, aby tady vydržel, aby postoupil, aby se zase něco naučil a možná i rozdal ze svého poznání lidem okolo. Jen si to přiznej, Gorečku, byl si pěkný dáreček. A dodnes ještě si. A tak vám děkuju, milí rodičové, že jste si mě vybrali, že jste mě sem vpustili, přivedli. Vím, že jsem pěkný oříšek a vlastně se těch 60 let stále snažím sám sebe rozlousknout. Teď se usmívám, asi to cítíte, protože to nejdůležitější moji rodiče dokázali. Přivedli mě sem. A jestli máte také nevyjasněný vztah k rodičům, má zátěž, bolest z dětství a třeba i nevyslovené výčitky, zkuste si opakovat. Vůbec nebylo jednoduché přivést takhle svéráznou duši do tohoto světa. Moji rodiče měli odvahu, ujali se toho. A tak je milujeme. U mnohých z nás už jsou rodiče navíc na věčnosti. Táta je mrtvý 42 let a maminka 15 let. Párkrát jsem zkoušel se s nimi spojit, poděkovat, duchovně se na něco zeptat. Nikdy se to nepodařilo. Jen přišla odpověď, že po Františkovi a Evě zbyla už na matce zemi jen vzpomínka, jen energetický otisk jejich myšlenek a činů. A jejich posvátná vědomí už obývají jiná těla, v jiných sférách, na jiných planetách. A jejich duše už prožívají zcela odlišné příběhy, do kterých už nepatřím. Neklepu proto už na dvířka jejich současných duší. Přišlo mi však. Dej jim lásku. Odpusť, co ti provedli a poděkuj za to, co ti dokázali dát, včetně tohoto tvého života. A proto děkuju, tati, děkuju, maminko, i když jste mě někdy šíleně štvali. A bolelo to. Odpouštím. A miluju vás. I když si na vás stěžuju, cítím vaši péči a lásku v každé buňce svého těla. Vaše pohlazení jsou živá a má pokožka si je stále pamatuje. Váš obraz, slova a učení jsou vryty do mého srdce. A tak vás nadálku zdravím. I sílu vašich rodových linií, kterým také děkuju. S láskou váš dosud tady dýchající syn Igor. Přátelé,
před 10 lety jsem slavil takzvané Abrahámoviny v kruhu gošárníků a bylo nás hodně. V radosti a pospolitosti. Tyhle kulatiny s vámi slavím virtuálně. Sám a na dálku. Nedělám nějakou vnější oslavu. Cítím potřebu být sám se sebou, se svým osudem a poznáním, se svými otázkami a odpověďmi, se svým příběhem a tvořit a pracovat. Neorganizuji žádnou oslavu a poprosil jsem, aby to nedělal ani nikdo jiný. A přece vím, že jsme spolu. Cítím vaše myšlenky, váš úsměv, vaše občasné poděkování a vaši hloubavou upřímnou snahu přijít tomu všemu na kloub, tomu našemu životu, té nuši trápení i radosti. Jsme prostě spolu a já to vím. Děkuju vám za to. Igor.